Tohle je první generace Think Phone od Lenova. Teda vlastně není od Lenova, ale od Motorola. Ale vypadá jako od Lenova, má podobný design jako ThinkPady a ThinkBooky, ale nikde, dokonce ani na krabičce, nenajdete jediné logo Lenova. Tak co to teda vlastně je a pro koho je určený? Tak na to vám neodpovím v téhle recenzi. Jak už jsem zmiňoval, tohle je vůbec první ThinkPhone, který když spatřil světlo světa. Je to až s podivem, že to trvalo takhle dlouho, protože Lenovo koupilo divizi Motorola vyrábějící mobilní telefony už v roce 2014. Takže to, že vznikne smartphone, který zapadá do line-upu produktu Lenovo, se tak nějak dalo čekat. Ale je s podivem, že na tomhle nejvíc Lenovo telefonu vůbec Nenajdete vůbec žádné logo Lenova. No nic, už se v tom přestanu vrtat stejně, tohle tady asi nevyřeším. Pojďme se radši podívat na to, jaký telefon tohle vlastně je. Ve se můžu říct, že není vůbec špatný. Ale. No a těch ale je tady docela dost. Jedná se o 6,6 palců velkou vlajkovou loď Motorola se vším, co byste od ní očekávali. Loňský procesor Snapdragon 8 Plus první generace sice není ten úplně nejvíc, nejnovější, nejvýkonnější čip, který dneska můžete do telefonu dát. Ale za na druhou stranu je naprosto dostačující a telefon dokáže pohánět opravdu bez sebe menších problémů. 8 GB RAM a 256 GB úložiště taky není špatné, na výkon tohle telefonu si fakticky stěžovat nemůžu. Nezažil jsem s ním žádný zásek ani jiný problém a to se všechno zobrazuje na tomhle nádherném 120 Hz displeji. Ten se mi opravdu líbí, rozlišení má 2400 na 1080 pixelů, svítivost na slunci převyšuje 1000 nitů a ve hrách dokonce umí běžet až ve 144 snímcích za sekundu, což je všechno fakticky parádní. Obrazovka prostě vypadá fakt dobře, tady se nedá vytknout ani ně. V displeji najdete zabudovanou čtečku otisků prstů, která mi teda ze začátku způsobovala docela frustrace, protože se běžně stávalo, že třeba ani na tři pokusy se mi nedařilo telefon odemknout. Naštěstí jsem asi velmi rychle pochytil ten správný griff, jak prst na displeji přiložit, a teď už jej odemknu prakticky vždycky na poprvé a trvá to fakt jen zlomek vteřiny. Asi byste u konkurence našli i rychlejší odemíkání telefonu pomocí otisku prstu, ale mi to přijde úplně v pohodě, fakt tady nehrajme na nějaké nanosekundy. Zatím to zní všechno docela dobře, že jo? Tak pojďme dál. Upřímně se mi moc líbí design celého telefonu. Sám mám rád vizuální jazyk Lenova a tady je fakt znát. Kompletně černý telefon s červenými akcenty má opravdu velmi příjemná záda, vyrobená z aramidového vlákna, které je údajně silnější a lehčí než ocel. To teda úplně nedokážu posoudit, každopádně znova opakuju. A to z videa tak úplně nepoznáte, že tenhle materiál je fakticky velmi příjemný na dotek, není tak chladný jako skleněné nebo hliníkové telefony a taky vypadá, že se hned tak neošoupe. Přirovnal bych ho trochu ke karbonu, což mi přijde fakt cool. Celkově na mě telefon působí opravdu bytelným dojmem a docela bych se vsadil, že si svůj vzhled dokáže udržet po mnoho let. K tomu přispívá i tvrzené sklo Gorilla Glass Victus, anebo taky certifikace voděodolnosti IP68. Když už jsem nakousnul design, tak výrazným prvkem, který jen tak někde nenajdete, je tohle červené tlačítko, které Motorola oficiálně nazývá, a teď se podržte, červené tlačítko žádný fancy action button jako třeba u nových iPhoneů Pro. Prostě je to tlačítko, je červené, tak na co vymýšlet zbytečně komplikované názvy, že jo? Na jeho stisknutí si můžete namapovat prakticky cokoliv, otevření vybrané aplikace, změnu režimu telefonu, záznam zvuku, obrazovky, pozastavení muziky, zkrátka fantazii se meze nekladou. Tohle je fakt super. Co je o něco méně super, je to, že při dvojstisku se automaticky spustí aplikace Ready4, sloužící k připojení dalšího zařízení, jako je například počítač nebo tablet, a dlouhým podržením červeného tlačítka otevřete možnosti jeho nastavení. O něco více by se mi teda líbilo mít možnost si i na dvojstisk nebo na dlouhé podržení nastavit cokoliv já chci, ale bohužel tohle ThinkPhone neumožňuje. A ještě jedna věc k červenému tlačítku. Jeho umístění mi teda přijde fakt, nešťastné. Reálně pokud držíte telefon v jedné ruce, tak není absolutně šance na něj jakkoliv dosáhnout. Ještě než půjdu stran tohle telefonu dál a povím vám taky, co se mi na něm popravdě moc nelíbí, tak vás chci moc poprosit o odebírání mého kanálu. Dávám se minimálně dvě technologická videa týdně, tak pokud vás tohle téma baví stejně jako mě, tak budu moc rád, když se připojíte a kliknete na tlačítko odebírat. Děkuji vám moc. Co mě na tomhle telefonu fakt zaujalo hned na první pohled, nebo teda spíš na první poslech, jsou jeho repráky. Umí být totiž fakticky neuvěřitelně hlasité. Jakože fakt hodně. Co se týče kvality, tak bych je označil za průměr. Výšky jsou možná až trochu moc ostré, basy zase dost nevýrazné, nic pro audiofily, ale ta jejich hlasitost, to je fakt úplně jiný level. Pokud patříte k lidem, kteří poslouchají muziku na hlas telefonu, tak v první řadě jste psychopati, ovšem na druhou stranu s tímhle telefonem si fakt přijdete na své. Ale radši si pořiďte sluchátka. Fakt. Kde na tomhle telefonu taky nenajdu žádnou větší výtku, tak to je rozhodně baterka. 5000 mAh baterka dokáže ThinkPhone pohánět nějakých 6,5 až 7 hodin provozu, což by mělo stačit i na poměrně náročný den. Co potěší je určitě rychlost nabíjení až 68 W, díky které dostanete telefon z nuly na 100 za nějakou hodinku, což je za mě naprosto dostačující. A nesmím opomenout ani 15W bezdrátové nabíjení, které já osobně preferuju ještě o něco víc. Máme před sebou poslední dva aspekty ThinkPhoneu od Lenova, teda pardon, od Motorola. A pokud se už fakt nemůžete dočkat kritiky, tak to bude něco pro vás. Ale ještě předtím chci moc poděkovat partnerovi kanálu e-shop Xevostore, který se specializuje na elektroniku všech druhů, takže na něm najdete i třeba tenhle telefon a to s dopravou zdarma. Určitě na něj mrkněte a já moc děkuji Xevosu za podporu. Pokud jste pozorný divák recenzí mobilních telefonů, tak vám určitě neuniklo, že jsem doteď neřekl ani slovo k foťákům. No, proč asi? Na zadní straně najdete 50 megapixelovou hlavní kameru a taky 13 megapixelový širokouhlý snímač. Zepředu se pak nachází 32 megapixelová selfie kamera. Tohle jsou všechno moc hezká čísla, ale jaké dělají reálně fotky? Jedním slovem, skvělé. A druhým slovem, hrozné, ale většinou něco mezi tím. Kvalita fotek je totiž hrozně nekonzistentní, zvláště v horších světelných podmínkách. Fakt nevím, jak tenhle postproces u pořízených fotek funguje, ale vůbec se na to nedá spolehnout. Třeba oříznutí u portrétu je někdy úplně super a někdy fakt nic moc. Třeba tady má můj kamarád Honza kolem hlavy jakousi bílou auru a já vůbec nevím proč. To samé platí u nočních fotek nebo třeba u videa, kde s horšími světelnými podmínkami výrazně klesá kvalita pořízeného záznamu. A taky je někdy opravdu propastný rozdíl mezi fotkou právě z hlavního snímače a ze širokouhlého. Koukněte třeba na tyhle dvě fotky vyfocené ze stejného místa ve stejný okamžik, každá vypadá doslova úplně jinak. Jasně, na bouchání obyčejných fotek za bílé odné je to OK, ale obecně patří kvalita foťáků u ThinkFonu spíše k podprůměru mezi ostatními telefony podobné cenové úrovně. Druhá věc, která mě nijak zvlášť nepotěšila, je celkový softwarový zážitek. Nechápejte mě zle, dostanete tady v podstatě čistý Android 13 jen s pár motorolými aplikacemi, které nejsou vůbec zlé. Ale když mám být upřímný, tak jsem čekal něco víc. Něco, co by mi obhájilo tvrzení, že se jedná o profesionální biznisový telefon. Krom propojení z notebooky Lenovo ThinkPad tady softwarově nenajdete prakticky nic navíc, co byste nenašli v jakémkoliv jiném telefonu s Androidem. A to je za mě prostě škoda. Takže vlastně ve výsledku nevím, pro koho tenhle telefon za 24 000 korun vůbec je. Jestli jeho jedinou výjimečnou vlastností je propojení s ostatními zařízeními od Lenova, tak jeho cílovka fakt není bůhvy jak široká a pro běžného uživatele vlastně vůbec ničím nevyniká. Není to špatný telefon, to vůbec ne. Minimálně stran displeje, výkonu, designu a podobně se jedná o opravdu super stroj. Ale horší foťáky a softwarová obyčejnost fakt zužují množství potenciálních zákazníků na minimum. Ale na druhou stranu, a to rozhodně nesmíme zapomínat, tohle je první generace telefonu, který v sobě spojuje značku Lenovo a Motorola. A já jsem pevně přesvědčený, že ThinkPhone 2 na tom jednou bude o poznání lépe. Ani tenhle není špatný, jen by se dalo na pár věcech ještě zapracovat. Zajímají mě vaše názory, co na tenhle telefon říkáte vy. Napište mi dolů do komentářů a pokud se vám styl, jakým dělám tyhle videa líbí, tak budu moc rád, že ji ohodnotíte palcem nahoru a odběrem mého kanálu. Díky moc za to, my se vidíme u dalšího videa a do té doby se jako vždycky mějte báječně.